oblíbené trati motorkářů u Železného Brodu přibude další pomníček. Včera v podvečer tam havaroval motocyklista. Ten si v četných zatáčkách podle místních rád testoval hranice technických možností svého sportovního stroje. Přes veškerou snahu záchranářů svým zraněním na místě podlehl. Výmluvné značky nasprejované na silnici hovoří za vše. Motocyklista pravděpodobně v mírné zatáčce nezvládl řízení, dostal smyk, který se mu nepodařilo vyrovnat a havaroval. Muže v kritickém stavu záchranáři resuscitovali několik desítek minut, ale marně. Vrtulník z místa odletěl prázdný. Zelenou motorku, na níž jezdil, zná snad každý, kdo bydlí podél téhle silnice. I my jsme ji zaznamenali před rokem při natáčení reportáže o motorkářích, kteří soustavně projíždějí zatáčky sem a tam a hlukem z upravených výfuků dělají místním ze života peklo. Bohužel to byl skutečně člověk, který tam jezdil pravidelně. Je to ta samá motorka, jeden z těch, který jezdí nahoru a dolů. To je jako hrozná tragédie, že tohle si nepřeje nikdo, ale bohužel to, že pilujete jeden úsek tam a zpátky, tak to je otázka času, kdy se něco podobného stane. Mnoho milovníků adrenalinu si sem jezdí testovat technické možnosti svých motorek. Zhruba 5-kilometrovým úsekem jezdí i 200-kilometrovou rychlostí. Podle expertů je to jednoznačný hazard se životem. Je to otevřená silnice, běžný silniční provoz. Nikdy nevíme, co nás na tom povrchu čeká. Protože to není uzavřená závodní dráha, stačí trošku oleje, trošku nějakých kamínků, nějakého písku. A v té vysoké rychlosti, když tu motorku skutečně položíme, ten řidič nemá šanci ji zvládnout. Co bylo přesnou příčinou havárie motorkáře, policisté zjišťují. Místní doufají, že zbylé milovníky rychlé jízdy jeho zbytečná smrt od dalšího pokoušení osudu odradí. Libor Tampier, CNN Prima News.